nesmíš mi to vyčítat. Život náš je příliš krátký. Máš-li někoho mít rád? Děkujeme Filipu Povejšovi za jeho krásnou píseň. Příznivci taneční hudby se mohou znovu setkat s Filipem, Gábinou Fischerovou a skupinou Slávy Adamce v naší taneční kavárně. Nedá všechno stihnout tak, jak bych chtěla. Třeba budou děcka otrávený, že o tebe přišlo. Prosím tě, když žiju jak ponocnej. O tebe se aspoň něco naučím. Já bych tě chtěla za vedoucího hned. Bejt jima.